Že arma je dneska svíňa. Bum. A co chci vzít okuláry. Takže... Okay, máme nějaký vybraný výbušiny? Keine Ahnung. Ta pouštní nebo lesní? Because I'm confused. Já se mu, vole, já mám chuť si vzít jako hlavní zbraň M134, se ti přiznám, ale... Za to by mě daný člověk zabil. Prosím tě, jaký oblečení si to máme vzít? Taky nevím. Jako tohle jako... očividně les, ale tady mám všichni pouštní. No, protože tohle je můj normální díl, já nemám your channel. A tak já tě ho sdílnu. Tak. To nedělej, já jen chci vědět, jaký vzor to má vzít. Ano. Raste? Ano. Prosím tě, jaký vzor oblečení se máme vzít, jestli pouštní ARK nebo... Ale já nevím, jakoby bylo by lepší, kdybyste si vzali asi les. Dobře, tak já tě ho Spíš mi řekni, jaký druh oblečení. Počkej, já ti to sdílnu. Já ti to sdílnu. Ok, no. Pro pokud nebudu idiota, napadne mě to. Veřejné sady. Já už to mám, však. Profil. To nemá žádnou nosnost, to se mi nelíbí. Jak si to můžu sdílnout? To teď už neřeš, já už jsem si to našel. Ok, tak já si vezmu zpátky svýho rádio soudruha. No, to se mi nelíbí, já budu muset... O, velký vesty. Bohužel takhle velký je nepotřebuju. Bratr... Máš zajímavou nášivku. Já? Ne. Takže lesní? Jep. Jo, berem lesní. On je tu trop, no. Ale je to tam vlastně. Tondo? Okay. Spí. Sleepy guy. Flip. Slipo. Napíšu, jo, já jsem napsal jiný. Okay, pak si dívám. Ty toto si vezmem. Kurva, fuck. Já jsem se lekl. Ticho. Alergie jsou schvajné. Je to říkat nemusíš, ale alergie mám taky. Na co? Ty vole, někdo dá přes držku izolepu, vole. Au. Ne, asi tak, PMCčko tam mám. No, no. A mám tam PMCčka, no. To nevadí. No a ty když tak zdíne, jako jestli chceš ten legír, tak jako... Hele, jako upřímně, to jak to vidím, určitě les do Tembelan Islandu, jsem tady říkal. A... Do... Jako nevím, já myslím, že v tomhle docela i budete svítit docela v tom lese. Green boys. Se jo, ale budete svítit, no. No, tak já si už předělávám loadout, trochu mě to bolí vidět si nic. Zatím si nastavím nějakou frekvenci na krátkovlnku. Ať to vypadá, že jsme něco dělali. Za 60,2 máme, jestli se nemýlím. Fakt 69, máte 60,2. Ok, danke. 62. Mm-hmm. Asi se vyplatí vzít nějaký night code. Neříkej. Rozhodně. Zkus tady check. Check. Dobrý. Já to dořeším potom, až si vydělám loadout. Je dobrý, tak. Hele, nezrní to nice. Jo, ale u některých optik to je takový jako cheeky bricky. Já jsem si musel vzít tyhle reflexní, protože u těch, který používám normálně, tak to, jak si efektivně mrdá. No, ten má nějaký levný sklíčka. Tyhle ty, když se koukneš, to vypadá jak futuristický. Bye. Já myslím, že tenhle zásobník mi asi nedovolí. Já normálně používám Elkin Spectre. Cukrou, počkej. Tenhle zásobník mi asi nedovolí, co? Holy fuck, to ne. Ten ti nedovolí rozhodně, vezmi si 30 ranky. Já hledám nějaký barevný, který se hodí.
Já teda nosím P-Magy v tom. Jako P-Magy jsou nejlepší, ale chci barevně sladěný, chápeš? P-Mag černý. Já mám černý kvér. Já mám i special, já do toho mám ale i special náboje. Jaký? No, 2-6 dvojky fungují tak jako nejvíc, co jsem testoval. To co to máš za ganu, prosím tě? Jaklar? Já nevidím právě kde je, víš. Nalevo od tebe. Literally. Nalevo ode mě jich je víc lidí. Ten v těch tmavých. Jo, vidím. Ha. Čau se vás. Sova, stačí. Já přemýšlím, že si vezmu bolsek, jako to, jako rušno. Jo, nechci vole. Alken Spectre, ale dej si na to ten Red Dot. Já to koukám, ty vačky to. Alken Spectre je taktika. Já si musím vzít nějaký Grapple, koukám. Prosím tě, tady si všechny ty bedně jsou arzenál. Ale je tam i sácky. Nie arzenál, ale... Ten gear sdílnu ty. Hele, já ti ho klidně sdílnu, jen se musím sdílat ten gear. Tak, jak se... Pokud mi řekneš, jak se to sdílne, já ti to klidně sdílnu. Já potřebujem pomocníka no, radistu. Ženistu, to si vezmeš puškař, to si normálně vezmeš rifleman a nahážíš tam výbušiny. Já jsem ženista. A já potřebujem no, pomocníka, aby som... User joined your channel. A jako pánové, to, jak moc plánujete, jako že budete krvácet? Ale řeknu ti to takhle, asi hodně. To není na nás. To je dost na piču teda. Ale, už to tam hele, nakuji. Tondo, jak to říct, já jsem... že nejstá, takže jako očekávají, že... Ale mám s sebou 4 litry krve, vole. Myslím, že to nebude stačit. Šikovnej. To je stačit, vole. Nevím. Každý má pak 500 ml u sebe. Já mám 2 litrovky, kdyby někdo dostal až moc přes držku. Mám si říct sebou vrátit? Nebo ne? Někdo byl až moc velký dobrovolník na schytávání olova. Ber si to, co máš, že nic tam jí. Já nevím, já nemám, jako já nevím, co mám jako ženista, tak počkej, já nevím, jako kdo to ví. Šaměr, mě to se mi líbí. Rast to asi bude vědět, nevím. Ne. Rast? Ano. Rast něco vědět. Co si máme si za výbušniny? Já už mám výbušniny. No, jako... No, M112. Jak to? Já jich mám u sebe baťohu, 10. Ty čo žiješ? No jsou doufám, že těch 10. Dva, já žiju ty 9, teď těch. No, 10. Víš, co v píči, no. Ke taky doplním. Ahoj. Okay. Vůbec ti zanesl však, máš to jinou bundu. A co to máš za kvér? Remington ACR-ko? Já mě poklepal na rameno. Že jsi to byl ty? Přiznej se. Ne, já jsem klepal na Ivku. Že jsem mi ukázal, někdo tě poklepal na pravé rameno. Rasté. Počkej, čo vyhlad? Já něco vyzkoušám na tebe. Já to je spíš pouštní mapa. Nevím, jak máme někdy ale... zapadá. Ne, zazumuj se na mapu. Vezmi si mapu a zazumuj se. Vidíš tam zelený jájo. Ne, to je spolný. Ne, to není spolný. Tohle je fakt do zelená až hnědá. To, co je mimo les, tak je ve hnědý, ale si normálně čistě zelený. Tady jako poušť moc najdeš. Proč nosíš stejný uniform? Proč nosíš maskovanou i bundu? A proč nemáš helmu? Proč mě šikanuješ? Já tě nešikanuju, proč nemáš helmu? Proč nemáš helmu? Proč za Tondou? Proč nemáš helmu? Co? Já tak já nosím si uniformu. Proč nemáš helmu? Tak já jsem kšilt. On je kontraktor. Tak já jsem kšilt, můžu... Kde mám? Zberu kšilt. Proč mi to nikdo nezakázal? To je... ti to zakážu. Shame on you! Ty vole! Kolik? Ty vole! Okay, tak já 39, no dobře, to je zábava. Paní je nás tu bez vás 2, 4, 6, 8 nebo 7. Je nás bez vás. Tak kolik lidí chybí? Tak vážím 35, no, já se kouknu. 35? Já vážím 36,6, ty vole, to mám tu numerický zásob. Já 40, já mám jsem 23 pady. Já. Dobrý. Necelých 30, jednak je víc moje. Já 28, já musím ale 10, tak já ti nahazím, 10 výbušnin. Počkej, tak geniální dotaz, máte povinně každý u sebe půl litra krve, že jo? Ano. To podívej. Máme tu všichni. Mám. To je jedno, či vy, hele, když budete u sebe půl litru krve, tak mi ustaníte práci docela. Já mám 250 ml. Co vám? Tak si vám půl litra toho nosím.
Ano. Dobrá, pánové, tak za 5 minut nás tady, se, jo, řekne se lehký brýfing. Pět litrů, no, mám 5 litrů, vole. Kdo si bude stěžovat, že mám malo krve, dostane ty vole. Já nevím, jestli je dobrý nápad v noci brát sluneční brýle. Ty taky máš sluneční brýle. To jsou letecký pičo. No já mám ale... Co se navážíš do letecký brýlí? Já se nenavážím. Jo! Ty jsou cool! Mám se nějaký na sobě? To mám, aby mi nelítaly alergeny do očí. Pak holový. Já jsem ale... Nechte mě, nechce mi lítat byl do očí. Přes Windows. Jo, ano, a nevytahuj se s tím, já je třeba nemůžu nosit, protože mám brýle dioptrický. Tak se dáš na ně. Okay. Víš, jak to vypadá autisticky? To nevadí. Ne, já mám sluneční brýle, specificky udělaný, ať si je můžu cvaknout. A nebo? A víš, jak to vypadá autisticky? Vypadám jako slepec, nemusíš mi to říkat s těma slunečníma. Jo, mě furt jebe na to rameno. To já nevím. My většinou bys to můžete kráhnout, nosíme, ale tak jo. Já to mám donastavený a zdržovat nechci. Tak já ti to koně můžu stílnout. Jen se upraví zbraň. Pro příště. Na příště. Musíš říct. Příště. Slyšet. Proč nenosíš helmu, pak se divíš, že dostaneš jedničku. Dobrý klídek už. Tak si to přešel. Jsme všichni? Jsme všetci? Co všechno? Battle králíček. Nějaký battle králíček. Počkat, já něčo. Na 105 má. Ještě neuběhl 5 minut, uběhly 2 minuty. To si mě děláš prdel. Nedělám, ten ale je to tak. Ten protein nový jogurt není špatný. Říkal to v 58 a... Ale bude roleplay, jo. Ale pane. No. Jste říkal za 5 minut. No. Ještě máme 3 minuty. Ano, za 3 minuty, ano. Já jenom ne, říkal, že jdem do roleplay. Jo, takhle. Ano. A teď to jsme celou dobu. Teda jako, jako nebyli, ale no, měli bysme. Podle toho, co se tady bavíte o jogurtách, tak víš, že... Jo, to jsem neslyšel. Jogurt bych si dal. A i to se dá zaroplayovat. Počkej, dáme si to MRčko. Tak jo. Děláme si večeři spolu. Razově, přidáš se. No to už jsem teď, nemusíme to říkat. Asi tady balím tělo. Počkej, a víš, že v MMEčka měli přibavit cigarety a jogurty? To se dělá ve větnamských MRčkách, že se fakt? Cigára, jo? Buď tam najdeš cigára, nebo žvíkačku, nebo něco takovýhle tam najdeš. Paráda. Máš medika, jo? A což počkej, špatsky, to tam tak můžeš najít. Ty piče, to bych si záleží, jestli seš důstojník. Tondo. Nebo důstojnice. Očekávej, že... Důstojnice opravdu bude potřebovat. No, když někoho potká. Hlavně ty budeš potřebovat. Hej, šéf, koho nechci... Počkej, to jako my... Počkej, co? Šéf, kolik tam vaří ten raketový? Tím mi něco naznačuješ? Tak Razore, seš ze hry. Razore, jdeš pryč, seš ze hry, sorry jako. Raketomet váží, počkat. Dobrá, už se nastoupíme, jo. Ale pane, ještě máme 2 minuty. To si jako hodlám dělat... Ne, máme 2 minuty, vyhlásil jste to v 58. Že za 5 minut sejdem, takže máme ještě 2 minuty. No dobrá, tak 0-3. Jo, počkat, pardon. Tak už jenom minutu. Je 0-2. No, tak ještě minutu. Pojďte, už si nastoupíme. Dobře. Už si nastupte. Tak běž, seš tu šáš, si běž první. Ještě frekvence, ne? Napojte se na mě a dáme si frekvenci... Pilot vedle, jo? 66,6, ano? Tak. Nevím proč. Kolikže? 66,6. Já bych věděl, ale... 66,6, tohle. Složitější to být nemůže? Otázka, nemáte 60,2 v tabulkách napsaný, tak si dáte 60,2. Šimá, Radioček. Takže 60,2, jo, tady. 60,2, OK. Já jsem nevěděl, otázka. To bylo. Já mám to tam hlavně napsaný, tak... To mi 60,2, ček. Napsal zbytečně. Dobrý. Tak. Frekvence na dlouhou vlnku? Frekvence na dlouhou vlnku je 40,1. 60,1, rozumím. Ano. Tak to ještě si nebudeme čekovat až po briefingu. Tak pánové, začneme briefing a dámu. Takže, určitě jste na místě, kterému se znáte, na ostrově Tembland. Ptáte se, co je tady za konflikt, prakticky žádná milice zde není, pouze zde dohlížely ruské jednotky. Kvůli převratu v Rusku, kdy se teda zde zdáří ty separatisti, tak tyto jednotky, co tady slouží na Temblendu, se přidali k separatistickému hnutí Ruska.
Takže jsou to komouši, jo? Tak. Jelikož to bylo nového demokratického prezidenta, tak ty trošku historie, tak tyto nevyznávají demokracii. They are komunisti, red. Jo? Takže jelikož zde máme základnu poměrně velkou, tak kde slouží zde marňáci, tak jsme dostali jako námořnictvo úkol. Tak. Na tomto ostrově má Rusko jednu základnu a jeden sklad zbraní s menší základnou, s menším kempem. Tak, zde se nacházejí i většina mechanizovaných jednotek a dnešní úkol bude znít takhle. Naši špehové se dozvěděli, že dnes ruský konvoj tvořený z mechanizovaných a motorizovaných vozidel bude odjíždět. Velkou částí ochrany skladu zbraní, nebo dáme tomu říkat základny. Tak. Na základně zůstane pouhých, počítáme počty okolo z 8 až 12 strážních vojáků. A úkol bude znít takto. Tak. Americká armáda nám sem doručila letoun Ghost Dog. Jakmile vyrazí konvoj, tak konvoj prvně nejspíš se bude přesouvat na dotankování. To je 3 kilometry od základny. Tak, jakmile dostaneme od našich špehů informaci, že odjíždí, tak nasedneme do Ghost Dogu, poletí se, každý si vezme padák. Tak, jak můžete vidět, na mapě jsou ty dva červený body. Tak, to je ruská základna. Tak. Na prvním z nich by se mělo nacházet nějaké vozidla. Teď poslouchejte, že městí. Pokud tam najdete jakékoliv vozidla, zbraně, ale výbušninu použijte i na nějaké významnější budovy. Jak můžete vidět na mapě, je zaznačená vodní věž, tak tu taky můžete odpálit. Ano, okay. Kumy? Tak jen jsem chtěl mít dotaz k tomu konvoji. Máme si tím pádem k sobě přibalit nějaký miny? Ne, konvoj, hned vám to řeknu. Tak, poletí jste, pilot vystoupá do výšky tak 800 metrů, aby vás neviděli ze základny. Moc světla tam nemají, takže dneska pojedeme stealth, jo. Dneska jedeme stealth. Tak, až budete nad tím, pilot vám dá rozkaz, vy vyskočíte. Zkuste dopadnout někde v kruhu té základny, jo, nedopadávejte někde vedle, zkusme to přímo tam. Tak, jakmile dopadnete, budete se snažit vyřídit všechny ruské strážní vojáky. Možná dnes budete i, možná vás dneska bude i víc než jich. Takže by to pro vás nemělo být problém, pro síláky. Tak, jakmile toto tyto vojáky vyřadíte, a budete vědět, že základna je čistá, tak budete pokládat zejména výbušniny na sklady, ale i jednu výbušninu, doufám, že máte hodně výbušnin. Dohromady 20. Dobrá, tak zkuste když tak i na nějaký budovy položit aspoň jednu výbušninu, aby se nějak poničili. Když tak někdo z vašeho mužstva může vzít i ještě tak 5 výbušnin, jo, aby bylo víc. Tak. O ten lom se nestarejte, spíš se starejte o ty sklady, o ty nádrže, co tam jsou na vodu, vodní věže, je tam i malý přístav, zde možná budou mít rusové nějakou techniku, co přepravují, nebo lodě, to odpálíte. Snažit do toho, než budete odpalovat, se budete snažit jet stealth. V okolí jsou civilisti, jo? V těch městech, tak se snažte fakt být nenápadný. Doufám, že každý z vás to splní. Tak, to nejhorší na tom je, že na tuto akci máme 60 minut. Pokud se Rusové dozvědí, že jste se dostali na tuto základnu nebo se nějak prozradíte, do 60 minut je možné, že z ostrova dorazí nějaký posily. Co oni mají, tak dávajte si bacha, možná tam přiletí Mi-8 nebo nějakým vrtulníkem. Protože ostrov, ten druhý ostrov, kde mají základnu, se nachází trošku pryč. Tak,
tam tuto akci máte 60 minut. Jakmile položíte výbušniny, budete se snažit stáhnout na nějaké LZ-ko. Je tam plášť, to vypadá dobře. Nebo někam se prostě stáhnete. Tam vás pilot vezme a vracíte se zpátky na základnu. Nějaké otázky? Máme tam očekávat nějaký AA guny nebo něco? AA guny, tam z dronu jsme tam viděli AA guny, ale v jejich obslužníci nejspíš pojedou s ruským konvojem pryč, takže by tam neměli být, možná budou nějak strážený, ale pokud pilot bude ve velký výšce, tak se nemusí ničeho bát, protože jsou to kanóny, které nemůžou ho nějak zaměřit. Nemají raketový systém tam. Ty kanóny jsou na jejich věži, tu věž odpálíte, jo? Dejte tam aspoň tak dvě výbušniny. OK. Tak, s tím konvojem. Jakmile konvoj zastavím na doplnění paliva zde, to už byste měli být na základně. Pilot se vrátí na letiště, vezme Apache a konvoj bude postupovat zde, kde je compound NATO. Na něj budou útočit, naši se dozvěděli. Toto je ten compound. Tak někde na té cestě, nebo u toho compoundu, pilot vezme Apache a poletí ten konvoj zničit. Tak. Já bych měl otázku. Otázky pilot? Ano. Ano, mají rusové nočáky? Rusové nemají nočáky, jsou to ještě takový ty spíš východnější rusové, takže spíš mongolci. Jejich výbava z níž vypadá spíš z nějakých AK-47, nemají ani, nemají ani 105, takže spíš jsou to nějaký lehčí. Možná mají nějaký RPGčka, na to si dávajte bacha, ale pokud budete stealth, tak nemají šanci, jak by vás vyřadili. Tak, to bude, znamená i každý tlumič, jo? Mám. Pilote, máte otázky k tomu konvoji? Dobrá, vypadá to, že ne. Tak. Ještě někdo něco? Možná no, tak maximálně ty cíle, který vlastně jako my ženisti máme zničit, aspoň trošilinku zakreslit do mapy. Cíle nevíme přesně co, ale ve většině jich z takových těch průmyslových skladů, ty tam ty jsme viděli z dronu, tak zde by se na ně nacházet nějaký zbraně. Na to se zajistíte nejvíc, hodíte tam tak vy výbušniny na sklad, ono se to pak odpálí samo. Dejte i na nějaký vozidla, pokud tam budou, dejte tak výbušninu a zkuste dát absolutně jednu výbušninu na dům, jo, ať se nějak poškodí, ať kdyby se tam chtěli vrátit, ať to mají nějak poškozený. A jak tam vidíte, tak ten container yard, tak tam zkuste dát taky tak dvě výbušniny, tři. Dobře. Ještě někdo, ať vám ty výbušniny veme, jo, ať máte tak 26 výbušnin. Otázky? Ještě někdo? Dobrá, pokud je to vše, tak buďte v pozoru, jakmile zavolají špehové, že konvoj vyrazil. User in your channel, time tak se přesunete do Ghost Dogu. Pilota, jděte se připravit. Tak, rozchod. Dobrá, pan, sošel, stavujte si padáky. OK, někdo, kdo má ještě místo baťou, ať si nabere M112. Já můžu když tak něco málo vzít. OK, M112, přímo jako ty. Máš marksmanku? Adame? Jak jsem říkal, já se tě hned podívám. M112 si říkal, má se vzít když tak detonátor? Detonátor si neber, ten mám já na dalekonosnou a ber si ty pokročilý M112, jo? OK. Ty přímo výbušný nálož, tak to myslím. Radio check. Slyším. Radio check. Ještě nezapínej motory, buď jenom ready v kabině. Venom check.
Počkej, mám vzít ty M112 KT-4. Kumiho? Výbušný nálož přímo. Kumiho? Já tady vidím M112, to je všechno. Já ti ji hodím na ten. Okej, okay, já si... 160 je na jed. Čekni se, jo, jsi čopa. Musí to vyvíru. A co pak? Tak to se řekl, ale Razor jsem jenom ani čeknul hotel. Tak 60 tečka jiné, to jo. Dobrý, já už mám. Chceš čopa, když tak vlastně znak. Čopaček. Jaká je frekvence? 60.2 a my dodatečný, který mají být učiněny, dáme 69. Aha, tak počkej. Já pak se opravím výbušní. Já mám si odstranit si mluvení do hry. Jo. Jo, ještě padá. Jo. No tak se teda nebudu brát ten detonátor. Dobrý. Neber, tam mám. Škoda. Takže pánové, pojďte ke mně. Ještě minutku, ještě padáky. Padák. Sobo, dej si prvně ten baťoch. Mě zmizel zásobník, what the fuck. Takže, dej si, že zmizel ti, protože máš vysílačku. Vybavení. Já jsem ve vysílačce nic neměl. Jsem si tam zignoroval ty výbušiny. A put backpack on chest. Je to arma. A teď si mám padák. Něco je, že ty brokovnici, co má na zádech, nemůže využívat. Jako jo, je to... Je to náš kontraktor? Co? Dobře, a Mino, co to máš za nočák? Myslíte si, že budete držet tempo s sílákama, jo? To je v DLCčku. Tak si asi vezmi, tady jako máme jména. Jo. Měl by si ho mít. Matěj, řekl, jak se jmenuje. Já nevím, jak se jmenoval, tak jsem si vzal tenhle. Je to GPNVG18 Black. Bylo to. Já nechci být. Budeš to černé, jestli se líbí nebo ne. Já nechci být. Víš, že je šéf je černý. Bez televize, jo? Můj homie. Nesmí tam být ta I. A měl by to tam být jako... Kapitánko, dneska na misi doporučuju vzít si helmu, nebude to žádná prdel. Dneska to nebude, pánové, žádný výhled v Afghánistánu. Ne, v normálním nastavení. Je to pokus. Základním. Je to prostě to nej... Nakonec to dopadne tak, že zapomenu otevřít padat. Je to dole jako nebo... obecný... Jo, ještě hodinky s výškoměrem, jdeme dělat bum, jdeme dělat padat, takže... Když mi poprosím tě na zrobo, no, tam jsi z toho, tak... Je to na zrob, nebo poslední pomoc, je to nad zapnutím motoru. Chodil, aby si mi to na zrobě věci? Nebo, no... Ty hodinky? Jo, tady. No, je padák. No, tak to odbavím. Je to ředitelný padák. Já to má... Tak. Já ti to hodím na zem. No, tady máš. Musíš se to naučit to, musíš se to naučit hledat. Máš search bar, kamaráde. Padajk. Řiditelný padák. Ještě ty hodinky. Hamzi, prosím tě. No. Tak já tě taky. My máme vlastně, myslím, že naplánovat svůj vlastní trasu, jo. User left your channel. Kam hodíme trošku, tak... Hodinky krásy, tyde. To uděláme následovně. My se nacházíme tady na letišti přesně. No, takže mám všechno. Slova radioček. Já to zaznačím do mapy. Tady channel, jo. Kamé strany. Bylo by super, kdyby si vyletěl tak tady. Na... Ako? Jak dlouho tu hru máš? Chceš to vzít z východu nebo ze západu? No do toho, ale tak ještě to také to nemá, víš? Počkej. Nemáš nějakou jinou? Radioček? Z východu. Komi ho počujeme, tak? Jo, slyšíme. Dobre. A ti to namaluju, kde by bylo super, kdyby se nás viděl. Ako já to? Co? Co jsem hovoril? Já jsem zdal, že jsi měl pouštní tu vestu, ale to jsem zdal. No to si osvětluji, jako to je pomožný. Já mám nečák na palci, protože jsem slabý. No, ono tohle dělá ten padák. Třeba na vodu... I to zdar. Ježiš, to jde navzdar. Taky ty čím? User joined your channel. To co za koko to tu chodí? Ty budeš chodit prostě za mnou jak bych. Prosím.
Ahoj. Kde máš tu míč? Pistolka, to je poslední záchrana. Ne, poslední záchrana je granát. No, u mě musíš ho ale držet v ruce. Pokud ty půjdeš do pekel, tak je musíš žít sebou. Razere, u mě je to trochu něco jiný. Promiň, Razere, u mě je to trošku něco jinýho. Já mám plnej batěch M112. A mám u sebe na čtvrtý. Jo, hele, napoj se na na. Hej, se sovou se napojte na mě. Okay. A jste v grupě. Ať vás uvidím. Mm-hmm. Počkej, jete, musím jít zvedal, to mi zavad takový. Páno, tak je mě. Hned to bude. Tonda, proč jsem viděl, že co? Tak, Tonda. To řekl ty mrdé. Tak co? Tak, otevřete si mapy a uvidíte. Na mapě máte bot v kanálu. Bye. Dobrý, ticho. Z tadyto bodu se skočíme zhruba v kláku. Hnedka otevřete padák a zhruba doplatíme někde kolem toho kopcu. Kopcu? Tady toho? Ano. Tady toho? No, ať tam nakreslí jeden. Jak... Nakreslí jeden. Jak to? A pak vybereme postup. Bohužel nevíme, co nás čeká a tak dále. Uvidíme, co nás čeká, tak vybereme postup a... Řík to na plána, budeme pokračovat. Já to to zaznačím. Kam přistanete zhruba? Microphone muted. Microphone okay. Activated. Ten prosím tě, do jakého kanálu to zakresluješ? Strany. Okay. Tak to já jdu globálně. Asi. Vždycky zaznačujem do kanálu. Okay. Tam si budeme dělat trošku scan, jako čekávám, co? Jo. Budeme dělat scan. Pozíme se půl ty základny a... Ještě půjde. Někdo tady má strašnou zinu z televize, nebo... Sova, dej si půjšte talk. No. A nebo... Příjemnější nastavení mikráku. Jo, nebo taky menší senzitivitu. Taky možnost. To se dávám hodná, bo toho to dávám. Senzitivitu. No. To ti pak vysvětujíme již tak. No, jo, no. Až nebudu ksichtu. Bude to krušná noc dneska. Ale to je teprve 7 hodin. Ne, 9. No, bude. Sorry. V kasárnách. Nepodlízej, jo? User left your channel. Na rozebrání svůj web pozemek, víš co? To bude nějak přibližně k obům. Víš co, on je jako hladovej pes, víš co? Ne, tady s tou brokovnicí, vole, vypadněte z mýho pozemku, smradí. Tak ten dědek. Ale Ivka se nabídla sama. User left your channel. Cože? No, nebudu to rozumět. Ona to chová takhle vyzývavě, řekneš ty. Já se chovám až moc vyzývavě s mým kloboučkem. Já s tím odhaleným krkem, viď? Líbí se ti. Ty vole, bych odhal ještě, no nic. Už pod krčkem. Za chvilku začneme roleplayovat. Počkej, ale teď tohle byl roleplay, tak co je? Tohle právě že by jo. Proč to neumíte hrát, ty vole? To je prostě normální to, tak prdel, ne? No a ty nám říkáš, že jsme všichni nadrženci, vole, podívej se na sebe. Počkej, co? Podívejte na ně, na ty. Na koho? Počkej, UK. Hele, ale ty vole, jo? Jako já jako to, ale tady kapitánka jako sama řekla, jako že budu potřebovat šprcky, tak jako já nevím. Co? No to jsi řekla tamhle na začátku. Jo, to jsi řekla. Takže jako, tak jsem to bral jako, že jsi jako napídla, tak já jsem to jakoby přijal, takže jako, sorry Razore, ale tak jako to se neodmítá, že jo. Předej majetek, vole, vyšší hodnosti. Davaj. Musíš o něj bojovat. Tak. Vezmu to, já se dám doběhnout do Arzena, vezmu tu broku, ale tam, tam takhle výbušný granát, já uvidím. A toč se. Vypadal jako kdyby... Jsme do toho mě taky a dostaneš přes držku ty, vole. Už dobrý, jo. Nemyslí na to. Co vyčíš na prdel? Ne, že jsi tam měl předtím brokovnici. Dobrý, porvej vyrazný, jděte do vrtulníku. Do vrtulníku. Vstupujeme. Je vrtulník. Jo, Black Hawk. Tady Ghostdog. No Black, protože je v tebe ve tmě. Protože není vidět. Jako, taky. Jdeš na krychle, ne? Zastupujte. Hello. Na zástup to nevypadá, ale whatever. Čepo, připravte se,
hotel už teď vám, All in. All in. Je whisky. Proč to zní jak propaganda? No. Čo počuji, až konci neuší, tady, hotel, tady whisky, bude prdel. Vám nejspíš nastoupil, máte povolení ke vzletu, příjem. Whisky tady, tady čopar. User joined your channel. No to bude ten Hikabanza, jo. Jestli mi někdo z vás šáhne na rameno, tak já mu tu ruku zlobím. Kde seš? Kurva to nejde, já na tebe nedošáhnu. No vidíš. Ivko, nechceš se vohnout? Ne, nemyslím to takhle. Jo, předklonit, no. Jako, no. Moc to zjistý, moc se to nevylepšilo. Moc se to nevylepšilo. Není taky divný, že tady kapitánka má větší vůsy, jak víceméně 90% z nás? Co? No to bude prdel, ty vole, ještě. No, kvalitní náboje mám to tři, jako je. I platí dobře. Ne, to se začíná líbit, to tady. Propagandu tady máme, dobrý. Ty to máš natočený. Ach, jo. No, což, no jako mám nos, no tak abych vás dal do kupy, vysrátím teď. Já myslím, že ty tlumiče jako nám dlouho moc nevydrží, zavoláme pak vlastně všechno odpálit. Mají vydržet do té doby, než to budeme odpalovat, což znamená vyklízení celého toho objektu. Já myslím, že to vydrží dost dlouho na to, abychom nechtěli. Proč bychom to vyklízeli, když můžeme rovno zaminovat budovy? Tak možnost. No, ale protože když to bude obejdou, zjistí, že jim tam buď leží nějaký cápek, anebo že jim na tanku najednou přibyly ty vole výbušniny, tak asi to není normální. Jsou to AI, ty to nezjistí. Což máš bohu, že nezjistí, vole. To si myslíš ty, že ne? Máš si potom myslet, že to je plastelína. Jo, no. Plastelína, víš, že na bohu. Ještě to ne, ty vole, tam měli tank, tak ty vole, já se z toho radnice. Dobré, vážně prdel, ty vole. Hele, kdyby tam byl tank, tak dá se nejvíc to řešit já. No, ty jsi tady bum bum, majstr. Ano, jako, protože no, se napojím na... Když máš raketu, tak přestaň držkovat, jedině, ale, kdo může volet, no, náhodou, jakože, mě stačí, když se napojím na výbušninu, tu dám si gír, nechám si výbušninu sebe a rozeběhnu se proti tanku. Já myslím, že takhle ty asi nefungují, vole. Nebo jsem dostal milý informace, ty vole. Velice zajímavá konverzace, pánové. Jo. Vrám se roleplaye. No, spíš výsměch americký armádě a síl, vole, jestli dělají tohle. Super, super, dobrý mix, výborný. Děkuji, za názornou ukázku. Takže hned otváráme padák po výskoku, dobré. Hnedka. Tak to je na Hikabanzai, vole, jsme vysoko. Jsme ti no, jo. Metrů do cílového bodu. No ty vole. Máš mám 200 metrů na mohle ze výšku. Ty vole, Ikara. Nic lepšího tam být nemohlo. Větší odpad nemáme snad, jo. Ty, tam chybí to s... To strašně rituje. Půl kilometru. Jako Icarus Landing bych ještě pochopil, vola. Já bych radši zpívat písničky, jo, ale to by dopadlo špatně. Ne, děkuji. To by žádný zpívání nebo jsem se držkou. Ty nejde vyskočit. Ještě no. To je true, ono nejde. Tak to nezapíral dveř. Musí se otvorit dveř, No, ty vole. Jsme v cílové vodě. Dvakrát Bčko dejte, vyskakujte postupně. Razor venku. Venku. Komi venku.
Tohle bude zábava. Hmm, trefit se na ten. No, větší zábava bude spíš to mě přistát s touhle věcí a prostě víš, že jsem. Musíte se trefit. To mi je fuj. Ale no tak. Ale jste si láci, než posedete u nás u kontraktorů, ale jinak se hlavně maka. Šéfe, otázka, až přece nemám za vás, je to asi, že jsme na z... Čepo, čepo, tady X-ray, rozumím, konec. Jo, zahlašte to a ještě mu řekněte, ať až budeš na zem, tak. Že trochu mluví OC do chatu. Yes. Dorast? A to už jsem mu, jo, a už jsem to i říkal na výcviku, ale stále to nemám opravený, blbec. Co čekáš od Rozy? Dobrý, nezřeš tam ty vysílačce sračky, pokračujem dál. Pozor na dráty. Vedou hned na TLZ. Rozumím. S kým jsi se jako málem srazil? Co na zemi? Kumi za mě. Půjka za mě. Máte IR značkovače? Razor na zemi. Skovejte padák do kráčí. To no na zemi. Azmo 275, něco tam bliká. Já, mě ve městě. To je IR značkovač náš. Máme si rád? Pánové, skupte se na mě a tam jsou skály, na ní vylezeme a pořídneme se. Máme si rád tedy i značkovače? Ať si dá jenom první a poslední. Je poslední, už mám. Zástupa, za mnou. Mám zahlásit, že jsme na zemi? Jo, nahoď to. A jdu na to. X-ray, X-ray, tady hotel, zpráva, příjem. Co jste to? Co to doštípnout? Máš kleště? Mám štípačky. Přelizám. Může? To musíš mít nastavenou akci. Máš ji nastavenou? Akci? Když si dáš ovládání a tam si dáš vlastní pohyb, je to nějaký čtvrtý od konce, tak je tam akce jedna, tak si to dej na space. Nebo na co, na čokoliv, přes co chceš skákat. Tam to může přeskočit, kryjou tu stranu. X-ray, X-ray, tady hotel, zpráva, příjem. A musíš dát zase oka, oka, aby ti to fungovalo, jo? Ti, kteří mají laser zapnout. Dobře. Ten debil jsem se ho nevzal. Nevadí. Na základu. No to tam psaný není. Já radši nenosím. Je se o tam? Jo, je tam. Ano, můžem, pokračujem. Zastup na mě. Kapitán, jak tu pušku nedržíte správně? Jak vám plandá ruka? Paralesci. Paraleskyně, vole, poserte mi zády. Paralesky, to. Přesně. Jdeme tady na 300.
Píču. Pěkný výlet. Co z toho? To nepředáme, máme odpálet, takže první místo. Kdybyste viděl nějaký pohyb, tak ho nahlašte nebo techniku. Víš, že tamhle je předáme, víš? OK, ale mám tam dva kontakty, směr 315. Jeden jde po cestě a druhý je až za těma tankama u té zátoky. Tankama? OK, vypadá to, že na té věži jsou nějaký těžký gany. Možná se mi to zdá, ale vypadá to tak. Vozidla azimut 312 northwest za budovou. Nastavte si šeptání. OK, vozidla vidíme. Jo, na té věži budou ty Ačko, o kterých mluvili. A ty se potom postojáme. OK, sova ke mně. OK, cíle je v pohybu, pozor na něj a je připravený útok. Dobře, rozumím, ještě povlezeme na druhou stranu, jestli tam uvidíme do druhého compoundu. Adame, pojď se mnou, jo? Koukneme se tam. Což Marksman. Dva, kde je ten cíl? Vlastně provedáme. Kde to, jo? Půjdeme tady a zkusíme vlastně na ten tam, jo? Víš, jo? Cože? Zkusíme vlastně na tu skálu. Mhm. OK. Tady asi trochu nevylezeme. Možná. To zkusíme tady. Aha, ona nemá, ona je nějaká to. A tady. Ale vypadá to, že tady jsou vozidla. Jeden gaz a jedno BMP, jedna nebo dvě. Teď si myslím z těch, který ty. Když tak to zaznačte na mapy. Pozor za silem, vypadá to tak, že je tam ještě jedna věž s 50 kolem. Kontakt na 341, mířím laserem. Jo, jo, ten tam byl. Cíl za spojbu. Vidím tam. Dělá jenom oblídku. Stejně pozor má RPGčko. Jo, to je tady. Má ruce zbraň, asi ho násví. A začal utík. Zase stojí. Tamhle věž. OK, nikdy ho za mě přeberte, jdu kontrolovat oblast. Mířím na něj. Mohlo vypadat čistý, mohli bychom to napovat. Tam sakra bedny nějaký, koukám. Tady to vypadá blízko. A tam bude žebřík. Tam máme jít. Tamhle? Jsou tu bunkry možnost. Jo, vlastně nemáme jít, jo, jo, vlastně. Nemáme jít na to, že nemáme jít. Tady na ty dva. To vypadá čistě. Když máš Marksmana, tak ty bys to zůstal. Otázka, jsou povolený činila, A vlastně co na nejvyšší, co můžeš střílet, střílili bysme světla a proplížili bysme se. Zatím bysme pak eliminovali tady ty, co jsou blízko a... Dobře. Pokračovali bysme dál. Já zůstanu teda asi tady, tady je docela pěkný výhled. A tady. První to vezmeme z tady ty strany na základnu.
až to tam pročistíme, tak půjdeme. A pak půjdem. Ivko, jak jste na tom? Něco vidíte? Vidíme na první základně pár beden a tak. Už pomalu vymýšlíme plán. Hotel, tady X-ray. Můžete to vezít tady k tomu plotu. User left to join your channel. Tady můžete to odpazit a rovnou jít vyčistit tuhle budovu. Tady je díra. A tohle máte další díru, asi. Tam není plot. Tak můžete pokračovat tady vzít kolem toho sila a vzít tady tu velkou budovu. Hotel, tady, zbytek, tady, tady křídlo. Příjem. Tím to bude jít asi nejjednodušší. Jo, tak vem, byla si tady já. Dobře. Za mnou, ano. Jsem tady hnedka vedle na druhý skále. Když půjdete, tak je tam takovej průchod mezi skalama a je tam jeden takovej výlez, na který můžete vylézt a přijít ke mně. Co na ten cíl? Máme tu dva kryt. Zatím ukryte. Bezřec, lel se. Hotel, tady X-ray, zpráva příjem. Dva kontakty. Vidím před. I, ička, tam jsou mě. Hele, začuje tam pobíhat všude. Azimut 285, potvrzuju. No, myslím, že jsou alarmnutý. Vypadá v pozoru. To všechno probíhá. Uděláme to následovně. Asi se střelíme světlo. A budeme pokračovat ve světel. Zatím je pár z nich eliminujeme. Z jeden zalehl, dívá se přímo na nás. Ok, toho spodního si někdo berte, já beru toho typka, který tam leží. Já mám toho spodního tankána. Beru toho, který tam leží, někdo bere toho druhýho. Pomoc taky. Počkat, vidím čtvrtý cíl. Čtvrtý cíl na cestě. Vidím. To tam dva. Nikdo se je tam nějaký důstojník. Pátej cíl. Mám ho. Všichni jsou obsazeni? Nejsem si jistý, mám ten první cíl, který tam leží s tím RPGčkem. Mám toho tanka na dole, Azimu CCA 300. Mám toho na té silnice, jak leží teď. Mám toho zhruba vedle tanka na prvovodní, jak byl na helmičku a toho patku. Na cestě. Naberu na cestě toho CAPka, co je nebyšknul. Ready. Ready? Mhm. Půjdeme najednou. Ač řeknu teď, tak vystřelíte. Je vám to jasný? Rozumím. Ne. Rozumím. 3, 2, 1, teď. Kontakt dole. Kontakt dole, ještě odejš tak ho dostřelte. Sestřelte světlo. Rozumím. Nechtěj umřít. Savťáci zasraný. Nastřel na mě. Kontakt, jeden ještě je naživu, Azimut CCA 295, eliminuju. Střelba, daleká. Vypadá to v pohodě, přeskupte se na mě. Rozumím. Já kryju, vy zatím běžte. OK, boomer. Microphone activated. A dáme pokryt to. Kryju. Přeskupuju se.
Máme problém, nás ta dala do kamene. Musíte vyjít tady, kde je takovej, já tam přijdu. Je fakt to výles. Někdo je zraněn. Slyším vrtulník. Negativní. No a potom mě negativní. Picho. Picho po pěšině. Posraný šutr. Pomoc se vám přesouvat. Rozumím. Kam? Jak je Adam, tak já vám zhruba řeknu plán na vysílečce. Půjdeme a pročistíme hnedka první budovu, obejdeme to a půjdeme na první compound. Pak půjdeme k tomu staveništi a pak půjdeme do přístavu. Já mám to jasný? Rozumím. Hned za tebou. Ukazuju tam laserem. Jinak řečeno, co ten komp pod náma? To zatím pokryl Adam, my se vrhneme na ty. No, je to otázka kvůli tomu, aby jsme tohle mohli zaminovat jako první. Rovnou, ať nemusíme řešit pak, když se vracet, ale dobře. Kapitáne? Ano. To mám krýt teda vás, nebo ten compound tady? Kryt je ten compound. No tady, jak jsme stříleli. Co jste tady ke mně dolů? Opakujte. Co jste sem? Jsem pod skálou před kompondem. Mám si jednou ten jír značkovač? Ne, ne. Byl hele, jo, Adame. Vidím. Byl jsi nahoru, no. Ale ty jsi jí roznačkovač, jo? Ať tě ještě poznám. Asi nemám. Já tě počím svůj, já mám. Kuk na zem. Nemám staminu, máš 40 kilo. A, měl by? Přes Ace, co to robím, to máš vybavení. Tak, a což mám dělat teda? User joined your channel. A pokaž to. User left your channel. Jsem tam měl krásný výhled, jsem nemusel slízat. Dobrý, jo. User joined your channel. Vyrážíme? Na místě. User left your channel. Můžete. Sorry za náma. OK, Sova se od nás odpojil. Nevím kde. Za váma je. Bez red. Máme ji takhle hezky podal tý zdi? Já bych šel. Ivko. To je na vás. Ty se šéf. A ty vedeš skupinu. One, check your goddamn fire.
Zdá se mi, že Apache užívá. Už to slyšíme. Ivko, můžeš přebíhat, my tě pokryjeme. A vyčistil jste ten compound? Ok, tak jdeme dovnitř. Pospěšte se, mám moc času. Roh. Kontakt dole. Rady. Rady, otevíraj se ty malý. Ivko, máme tu výbušiny a takovýhle hovadinky. Jsi rád. Dejte tam tak jednu nebo dvě max, a abyste si to nevyplýtvali a můžete. Máš ready? Ještě jednu, počkej. User left your channel. User joined your channel. OK, můžeme jít. OK, vylizáme. Máme se skupit s tebou? Skupte se se mnou. Rozumím. Adame, ty pokryješ ten první compound, nebo uděláme to následovně. Pokryješ to vlastně to stavaniště, kde jsou ty baterka, tak? Je to jasný? Nemám. Zkusíš tak přesunout, my teďka... Není kam jinam, to je nejvyšší bod. Asi. A vidíš tam, aby se to mohl pokrýt? Je to tam, jak mířím laserem? Šéf, já jsme rady. Počkat, něco přeběhlo Azimu 300. 310. Vidím. User joined your channel. Vrátek, před náma. Dva. Jak to vypadá? Jsou tady ty nový, nebo? Mají se zvyhlou zbraň a jdou v pozoru. Dobře. Dobře, jeden vypadá, že jsi zaleh. Sejmeme? Kdybychom je viděli, tak ano. Máte vizuál někde z vás? Negativní. Okej. Pozor. Mám vizuál Azimut 250. Zaběhl za křoví. Je před tou nebo za tou zdí? Je teďka přímo před náma. Dobře, teďka se neviděl, byli dva pozdraví. Minus. Pěkná rána. Na North Eastu zhruba? Ne.
Sova a Razor ke mně. Zatím to tam bude muset nějakým způsobem vyklidit, pozor, že je tam možnost to jedno. Do jakého staveniště? Jak je ten jeřáb? 270. Azimut. Who knows. Asi jo, to není staveniště. Až budete na mě, řekněte Rady. To je tohle. Rady. Nevím. Sova? Dobře. Špatný výlet. Tak tam jděte, my se zatím s Tondou o to postaráme, je vám to jasný. Adamet je kryj, vlastně, a my to zvládneme. Dám v klínu nebo jak? Ty píčo. Au. Ty jsi zaletel naší části. No teď si ve chvíli veletel, takže jsem zmatený. Dobře, sorry. Já bych udělal rojnicu vstup do budovy, pravá část. Fair point. Bacha na to dňuznové zdi za 310. Vidím. Střelba. Předek. Odstřelím lampu. Jinak poprosím, kdo má IR značku, až tak se pozor nasaďte. Pozor na ty. Ještě jednou. Kdo má IR značku, až tak se ho nasaďte, prosím. Ať vím, kdo je kdo. Já ti ho dal. Jo, teď v pořádku, jenom kdo ho má. Pozor na ty víš, dobře, takhle se do mapy, přijdu si pro něj. My ti tam dáme výbušniny, já ti to dám na kapotu přední a ty si to jenom napoj, jo? Co vás stíháš? To je čistý. To je čistý jak andělská brdělka. Krásné to je. Dneska vyšlo počasí, vole. Je na něm jedna a máš úplně na přední kapotě. Značím do mapy. Noční mise. OK. Pravo od nás budova, možná se nemá kultu pínat zabinovat taky. Prostě parádička. Doufám, že si nikdo nevšiml těch mrtvol, že to nikdo nepůjde. Vlastně. Ale ne, začíná pršet. První vezmem tohleto. Upozorňuji na začínající déšť. OK, blížíme se k rohu, pozor na to. Ještě bude bouřka, ne? Friendly z 12. Kruči, to můžeš jít. To by tady tak chybělo, to víš, jo. Bouřku. Teď. V této misi. To víš, jo. Stanu ještě, nebo to tohle je čistý. Počkat v okno, pozor. Sova schůze. Ne, máš běh. Dej co trolo co. Já to skontuju. Dobře. Já chtěl, ať nám to pokryješ, ať už můžeme přeběhnout, ale dobře. Dobrý, pojďte.
komínu a vezmu tam ty dveře dál. Začíná pršet. Nezřec. Skvělý. Ještě roh uděláme. Vol tam nejde dobře. Nope. S tím pádem budu vak clear. Ty dveře nejdou otevřít, viď? A za nahoru. Ne, nejdou. Ale takže zase budeme se to vejít, pokud tam budou dveře. Dobré, bych čekal, že bude all clear. Nikdy nevíš. Roh? Začnu činout tím víc. Roh. Kurá. User joined your channel. Pohyb na silnici. Je to náš, nebo ne? Střílim. Vidím. Rade. Minus. Pěkně. Někdo zraněn? Dobrý, nejde do ní vstoupit, otáčíme se. Okej, okay, tu budu, na který jste, já bych se vás slezl, my jdeme k ní a jdeme jí trochu zaminovat. Jedno prší, jedno ne. Jsme dostřelovali jedno. Skryje ten první. Přebíhá ten druhej. Sorry. Já to nehrál hroznou zebu. Nesmohl. User joined your channel. Tak co, když začne další pršení? User joined your channel. Ok, budem přelítat plato. User joined your channel. User joined your channel. Kreta. User joined your channel. Lazu. User joined your channel. User joined your channel. Kate, je ta budova průchozí? No. User joined your channel. Pokračujem. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Ještě ne, ale teď jdem pro něj. Dobře, tak vy pro něj pojďte a my zatím se přesuneme blíž tomu staveništi. User joined your channel. K jakému co? Staveništi. User joined your channel. User joined your channel. Fui. A dešť je zpět. Paráda. Kam? No, do nás uvidíte. Běžím k té bráně, krejte mě. User joined your channel. Kreju. Kumi, máte to napojený? Ještě ne, poběžte, teď tam jdeme. Dobře, rozumím. Kreju, přebíhejte. Za mě se hraďte. To už jedno. Jdem. Okej, okay, napojím ještě za silo. Kumi, dělej svoji práci teďka s bum bum. Hele ho, Jeepa, nebo UAS, nebo co to je za saračku. UAS. Tak je odpálit? Jo. Odpalte. Je už napojenej. Stačí ho napojit. Vidím tu výbušinu. Pokračujem tady tomu kompoundu, ale dáme, jo? Dáme posled.
Okej, okay, vypadá to, že všechno je máme na zaminovaný. Okej, okay, za mě, zastup. Eliminujeme ho. Na tři. Raz, dva, tři. Další. Ivko, máme se doběhnout k vám? Ano, doběhněte. Jdem. Pojďte, fakt za mnou. Parat jde mrtvých můžů. Trochu poběhnám, pojďte. Jo, tady to vypadá jako jejich postavení velitelství. Tady jsou. Roh. Pokračujem. Dáváme tady výbušňu, ještě jsem tady tu druhou. Kam přesně stojí dole? Na takový menší velitelství tady a jsou tam bedny. Nejlípe zakreslit na mapu. Zakreslím. Pojďte klí na mě. Je vedle takovýho boxu, zakreslím ti to mapy. Klí na mě. Do zestupe. Tak 2,5 metru, cca. Sova klíne, že seš na obou stranách, ne že seš zatím. Za komínem. Ty máš být na mý levici. Levo a za mnou. Ale tohle máme vlastně taky ještě zaminovat, počkej. User joined your channel. User joined your channel. Komíno, máš hotovo? Ještě jednu sem hodím a mám. Hoď to na ty šestý krabice na tvý 12. Vidím. User joined your channel. Čistý. User joined your channel. Máme, dáme. Dobrý, zastup na mě, pojďte. Dešť zase ustál. Co vám? Je za tebou, máš Android. Co přijde potom, Romeo blesky? Já mám radši vizuál. Asi hovno. Okej, pánové, clean. Co vás? Clean. Ty nemáš být tady, máš být za mnou. Za mnou a nalevo. Sva vlastně to obrácený večku. User joined your channel. Jo, takhle. Vyrážíme. Ivko, ty jsi v jakém baráku? V tom u výbušnina. Pod výbušnina. Máme jít dovnitř s tobě? Okej, okay, hoši, přelejzám. Kreju další. Když tak, ať nechoď takhle před, co vás, když tak nechoď takhle před těma lidma, co kreju, když tak se držte v jedný léně, když budete přebíhat, bude to lepší. Ivko, máme jít dovnitř k tobě? Jo, dejte sem jednu výbuštinu. Otázka, kam jste dali tu jednu? K těm bednám, je tam vedle jedný bedny na zemi, na levo vodní, když stojíte. Já, vidím. Někdo měl výstřel, slyšel jsem. Negativ. Jsem čekal, ty vole. Máš hotovo? Nemám, nemůžu najít výbušinu. Natankujte to do těch baterek, jo? A. Gaze. Tak se koukne, pak půjdete na tu věž, my zatím prohledáme ten přístav, jo? Dobře. A jakou věž? Ještě házím do té budovy. Ta věž pětka je to hned za těma baterama. Věž číslo pět. Got it. Ok, tak budu, mám poslední výbušninu, budu potřeba doplnit. Já mám u sebe pět. Co vám má, ne? Já mám ještě. Už trochu šetřete, jo? Nepalácejte na blbosti.
Máme jich už 15. Už 15, ok, tak dobře, jen. Máme dát teda na ty BTR-ka? To je určitě. Jdete na ty BTR-ka. Ok, pánové, pojďte ka mně. Komu znáš svoji práci? Jo, a ještě pod tím vyčistíte ty malý plechový domky zelený pro vojáky, jo? Je tam jenom muniční budna, takže můžete dělat kabum bum s tím. Jo, takže můžete bouchat. Ještě nejsou na BTR-kách. Nebo na BTR-ku. Pánové, potěším vás, máme tu hromadu munice. To bude stačit jedna. Dej jednu na BTR-ko, bohatě. Když tak dej na spodek nebo na střechu, pokud to půjde. Yes, dávám to na dolu, pod. Pokračujem druhýmu, jo? Ale v tom druhém tady mají bomby, stejský, těžký kanóny, mají tady pěkný nápalé. OK, obě jsou připravený na odpal. OK, Ivko, přesuneme se na věž. Prohodejte to tam, kdyby tam něco měl, tak znáte svoji práci. Tak se přeješ. OK, pánové, Kumino, ty kryj za... Kumino přeleze, Sovas v kryje záda, já kryju předek. Jo. Sovas, můžeš? A nikam, když tak nechoď, Kumino, když tak zůstaň u toho plotu, i tak seš furt ve failu. Dobrý, lazu. Další BTR-ko, zaznačím do mapy. Jdeme na věž. Věž nemusíme po to procházet, stačí nám mít dát k nohám. Vizuálně naše. Ivko, jdeme teda na věž. Rozumím. A já všim jenom. Pak se setkáme u doku, až ještě dáte výbušnění do skladu a do těch, kutnete se u těch malých budek. Dobře, Kumino, neplej tvoje nálože. Dobře, jdeme pánové. Jdeme kontrolovat ty budky. Ve vodě je plavák. Petrko. Tam taky dáte jednu. 11 náloží. Kumino, rady? Otevírám. Čisto další. Ještě to tu zkontrolujeme, jo, kdyby tu něco bylo. Rady. OK. Pro mě tady moc práce není, ty vole. Což je dobře, já se stěžuju. A jsou klidná akce, no. Jedna z klidnějších misí. Rade. Dám. OK, tady jsem napravena, takže musím k těm druhým dveřím. Projdem. Tady jsou otevřený, takže. Kumino, když tak pojď ke mně a dej si bubu. 15 zpráva, vypadá to na vorady. Opakujte. No. Raketu. Jsou tady balistické rakety. No, dej to je bubu. Dej to jsou ty bomby. Odpalte to. Kumino, dej sem nálože a mizíme odsaď. Potřebuju nálože. Sovo? Kde seš? Stoj, já tě hodím na zem. Tady máš další dvě. Pak mám ještě jednu. Proč se tam bliká? Sova z furt krejt záda. Už jsem dal nálože. Všude. Máš tady? Yep. OK, vyrážíme ven. Ivko, sklad je podminovaný, vracíme se k tobě. Dobře, přijde. Jedna věc, u těch budek jsou náboje furt. A tady další BTR-ko. Tak na něho hoďte výbušninu, já si ji přidělám.
OK, já tady pokryju, sovat nám kraj záda, komíno, běž to podminovat. Jo. Mám. Ještě do toho druhého skladu bych se zase podíval sebe na to. OK, fajn. Roh. OK, připravte se, budu otvírat. Prezrát. Sova, kde seš? Kde je prdel? OK. OK, otvírám. Ready. Stahuji se k vám, nemám na vás už vizuál. Hoď sem taky ještě, hoď sem jednu. Co vás, pojď k nám, nebo kryj prdel? Dobře, já pokryju prdel se vás. OK, 18, tam je výbuština na zemi. Máme na to BTR-ko? Jo. Jsou tam. Vyhoďte všechny na zem. Já je poberu, pokud nemáte. Dobrý. Vracíme se k tobě, Ivko. Furt na spodní části jsme nechali u vás a BTR-ko. Nedal si tam náhodou? Ne, úplně v prvním compoundu, myslím. Co je jedno, v tom prvním, jak jsme vystříleli? Ano, protože tam nás poslali Ivka jinam. OK, Ivko, jsme u tebe. To je bylo ta moje fyzička. Všechno je hluchý. Máš frekvenci? Ano, mám frekvenci. Tak je tady asi někde rušička. To jsem se neslyšel. Čupa nad náma to. Počkej. OK, tak tu loď já odpálím. Tu nedám. Myslíš? Jo, to je aha. Já jsem v pohodě, ale spadly mi dvě výbušniny do vody, protože prostě arma skurvená. Mhm. Mám taky myšlo. Potvrzuju. Potvrzuju. Budu nepoznat tebe tvarma. Třeba jak se na tom? To není už. Jako doufám, že si nemyslíš, že s tímhle vyzvedne... Máme se stáhnout a... Máme se stáhnout ze základny a zaznačit AZ-ko, oni tam přiletí. Pokud je všechno čistý. Rozumím, stáhneme se na ty skály a odpalíme to od tamtud, aby jsme byli v bezpečné vzdálenosti. Trošku si pospěšíte, pánové. Jo, sejdeme do Souska. Všichni, pojďte ke mně. Jo, nejdu piču. A, by the way, máme... Právě si mě vylekal jako vado. Buď rád, že tě nestřelil. Jak jde, Mivko? Málem se to stalo právě. Tady podostanic. Formace. Tady jsou hřlavý barát. Pojďme do zástupu. For připomínám, zapomněli jsme na ty BTR-ka v prvním tam. Zapomněli? Ne. Ano, tam jsme nedali výbušiny na ně. Ten jak jsme vystřílali. Ano. Tak se tam vrťte a dejte tam. Sejdeme se na hově. Tondo, a dáme za mnou. Říkali se tam, tak jenom. Jako zaznačíš ten compound na mapu,
Rybrikám, vole, kde byl. Jak mám vědět, kam byste dali výbušniny a kam ne? My chceme jenom ten první kompal, kde já už si to hej, vím, mám rdí, to je ten červený kroužek a to, co je vedle sebe, ten gas a BMP jednička. Dobře, pojďte na mě. Ještě jsem vám to připomínala, ale což, pokačujte. Si z vás omlátím hlavu. Komíno, Saladesta. Já nevím, kde seš. Tady, přímo, máte Android, pánové. Tohle, měl dneska moc práce, ty vám. Dobře, Komíno, vylezem dovnitř a ty uděláš svoji práci. Já, ještě to víš, musím zaminovat. Piču, vole, tady má ty šutr. Au. Zase, pánové, jo? Nyní nás zasraná. Já jdu minovat. Pozor na tady to, jo? Já tam. Na to věž, tak dej jednu, to by se mělo stačit. To není všechno, co budeme minovat tady. Ještě tam je to betarko a gas. Manové, máte všechno napojený? Teďka se vás zeptám. Všechno je napojený, teď jenom rozmyslíme poslední výbušné. Rozumím, to pak se stane tak nám. Blijač tým, ty vole, 10 z 10. Jsem sera bombička, tam hodíme ty vole tohleto. Když tak říkaj, jestli už máš ty miny položený, že se přesouváš. Až budu, okej. Někdy jdu dál. Kam jdeš? Máme tady ještě ty chatky malinký. Dva. Dva dvacátá. Dobrý, ještě to BTR-ko. Ano. Se byl výbušní. Tam musí dělat čo je výbušniny, aby jsme myslili. Můžete výbušný. Prostě na nás namířit tím laserem, danke. Svítíme zpátky do očí. Aspoň asi vezeme dál a víš. Ty BTR-ko, to je tamhle před náma. A by na nás nechytil šrapnel. To by už nemusel. Ivko, vrtulník zaznačil nový LZ-ko, je na pláži. Rozumím, až to buchnem, tak se tam přesuneme, zatím zavolaj Sokol, ať tady krouží. Sokol, oni teďka přesedli Ghost Hawků. Dobře. Máme říct, ať vyrazí? Až sem přijdete, tak mám to. Můžete. Jdeme. Nebylo by rychlejší tam rovnou nás poslat, tam zajistíme a vy doběhnete? To ano, ale doufej, že si nebudete blízko. Bum bum. Black Hawk. Budem, právě že tady ty výbušniny jsou všude. Je jich tady rozmístěno přes 30. To je hodně docela. To bude velký bum bum. A kam letí? A čepa ještě nesedá. Co dělá? Kde seš? Ok, už letu nahoru. Jo, už to tady je. Což. Moc nízko. Jo, jestli to doufám, že se nalekne. Pejme do piča, bum, vole. Mayday, vole. To se těší na hodně. Nemáme čas, máme jít na to LZ-ko. Pro posraný pilotí. Prosím. Ne, sorry, chci brát pomoci. Bouchejte, schovejte se trochu za to a bouchejte to. Zudubum. Odpočítat. To si vychutnám. Jebni to. Bum. Tohle se ti povedlo. Nice job, chlapi. Myslíme na to LZ-ko?
Sova. Prima vypálený oč. Pojďte ke mně, já jsem dole. Bezred. Oh. Total destruction. Kde se dá čupat, na jakým auzetku? Na tom černém. U pláže. Nebuď toxický. Nejsem, já už jsem říkal, že na tom naš... že na pláži. Okay. Dobře, pánové, pojďte. Takže? No. Double time, pánové. No, sedím. Dobrý, jdeme. Běžím. Já se použiju tak. Říkejte, jak se na tom s dechem. Nádka je potřebovaná. Protože já jsem neodlehčoval. To klidně, klidně běž. Tak špatný to lezetko. To lezetko je hrozně špatně určený. Já jsem si to užil. Proč mezi dvouma těma, to jsme měli jít zpátky na ten kopec. Sovo, jak jsi na tom? Haló. Běž za mnou. Zatím živej, vole, tak asi dobrý. Musíme jít doprava. Máme čekat tady. Vrtuňk zahávě přistání, doporučuji, abychom si hnuli řitěma. Popěžme. Prefo, my ti věříme, ale my se musíme potvíčit, když to je tady. Začínám to spršit. Sova měl prý celou dobu blbou vysílačku, taradam tam. Double time. Nemám staminu. Roleplay. Já rozumím. Pomočku, tam dojdete. No uděláme meči krovku a vy nastoupíte, jo? Jarec. Jste ještě jiné, brad. Pojďte, to jsou na stranu. Počkejte na náš pilot. Říkal to ani se říct posledně hnozda. Kolikrát jsi za tuhle misi vystřelil? Já jeden zásobník. Já asi půl zásobníku.
Ale my se není o tom, my se střelujeme, my se to asi někoho. Mission complete. Tam se je vrtulník napravo od nás. Leď pryč, rychle. Tak. Left your channel. Jestli ti bolí oči, vypni si Night Vision, je to hodně lepší. Wow. Já mám oči, když to vybuchlo. Samý země. Tomu se tě nedivím. Tak 30 výbušnin, co čekáš, no? No. Výbušnin, to je velký rozdíl. Trošičku vybuchnul. Mocno, vyšlo. Bacha na světu, světa zapíjí. Máš mod. Jo, můžeš. Ne, počkej. No jo. Je nebo adrenalinový mod. Drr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 r
No. Vystupujte, pánové. No, jo. Zasranej déšť. Budeš to pak musí vysušit, no. Tým bokovou trochu. No nejvyšší to, nejvyšší to bude, protože to nám teče do nokťáku, víš co. To pak ty nokťáku bude... Pak vytírat, tak cokoliv, blbeček. To, no. Máte to? Okay. Pojďme se nastoupit. Kde je nástupiště? Tady? Jo, tady. Končete výstupa, nástupa, Rusáci umřeli. Rusáci umírají. Už umřeli. Tak. Velkou mi nemusíš si prát, jo? To si máš nechat. A to je jedno. Nevadí. To je už je to jedno. No. No dobrý, ještě dobrý. Začneme Hanzem. Za mě všechno dobrý. Všechno? Tak. Já začnu takhle. Za mě si myslím, že moje družstvo odvedlo nadmíru výbornou práci. Jak všichni, tak Marksman, radista, zdravotník a tak dále. Jenom ty ajíčka někdy blbly. Jo, ale to je v pohodě, to chápu. Jinak no, vy jak jste byli, vy jak jste byli blízko, tak oni vás pozorovali. Některý. Zase který zrovna měli, aby jenom hlídkovali na místě. Hele, ono je ale možná tahle věc. Když někdo otevře mapu se svítilnou, ono to je vidět a to mohli vidět. Čekaj, vy jste otevírá na mapu se svítilnou? Jo, tak to bylo možná já, ty vole. No, tak, no, tak to vás viděli, já jsem vždycky šel za horizon, když jsem ji chtěl otvírat radši. Tak to ono, to vás viděli, to je lepší ten Android. No, ono zase tam nemůžeš dělat jako všechny markry, no, že jo? No, markry, takže, takže proto. No, kdo stojí za jistou názor? Já k tomu nic nemám, šlo to, šlo to. Kdo stojí za názorem? Za mě dobrý, já jsem si zaroplejoval, bylo dobrý. Co vás?
Bylo to skvělé. Dobře. Jak robíš? No. Když jsi tak zvaný, jo? Zabudol jsem, že bylo to všechno super, všechno to proběhalo v absolutním pokoji. Ok, kumy. Ohně stroj, nice. Tonda? Zabil jsem pár rusáků, udělal daka a dobrý, no. Doufám, že výplata bude. Neboj, přistaň ti to naučit, prosím tě. Peníze, peníze. Dobrý, tak. Za mě, my jste splnili. Já to mám napsaný na nudy podobně. No jo, ten, tě. Ten drop byl dobrý. Pak se možná díky té mapě vás jste se prozradili, ale jako jenom pár, jo. Váš úkol jste splnili, odpálili jste to, i když na hlavní sklady, kde byly ty rakety, tak tam jste dali jenom jednu výbušninu. Tam jste dávali dvě, to si pamatuju. Jo. Tak to nebuchlo celý, ale dobrý, dejme tomu, jo. Zroplujeme to, že prostě výbušnina je obří trávina a oni taky bouchnou, když bouchnou ono. Takže jste, my jste splnili, jenom pak trošku zmatek v tom LZ, že, ale... Raste, já tam právě čekal, že když to strčím těm raketám, tak se to odpálí, no. Tak to odpálí ty rakety a oni odpálí všechno ostatní, proto se tam dávali. Kdyby arma fungovala, tak... máme... Kdyby arma fungovala, je těžké slovo, které většinou nefunguje. Ano. Já jsem si arma hezky... Arma a její bugy. Mm-hmm. Já jsem si hezky povraždil taky pár rusáčků v Apache. Mm-hmm. Že jsem neslyšel ten Apache střílet. No, já to bylo neslyšel. Jo. Tak je, bylo to nějaký a málo. Byl ale málo, vím si, že to byly 3 až 4 kilometry. A zda v týdlo lence, ty jsi nějaký problém, nebo jsi mě slyšel? Já jsem tě regulárně neslyšel, tak jsem ji potom vyhodil, nasadil a potom jsem tě už slyšel. No, tak nevadí, stává se. Tak to byl buch, dneska. Asi buch to SK, halu, dneska, to se stává. Dneska, dneska dobrá, dneska se mi líbili. Dělali se. Půjde na YouTube. Jo, to můžu. Půjde na YouTube, to rozhodně. Hodně a vám. A já si pak taky stáhnu tvůj livestream. Půjde na YouTube. Jinak, by the way, když už jsme odlítali, tak přilítalo to jemíčko. Jestli si někdo všimnul. Ještě ve vzduchu? Jo, když jsme odlítali, ono bylo ve vzduchu, už přilítalo. Máme rozchod? Jo, rozchod a konec. Pivko v zájmu o přidání Janovej, tak já jsem mu řekl, ať napíše tobě, tak za 10 minut. Pivko. No kam asi, vole? Tak Raste, ty si to vezmeš pod křídla, prosím tě. To? Vezmeš to pod křídla. To se vezmu pod křídla. To je... Zajímavé přidání, nějaký zelenáč, takže... Vezmeš si ho? Okej, okay, jo. Já si ho klidně vezmu, je to jedno. Jestli chceš. Raska, myslíte sama? Tak, mám asi nějak otravný matice. Další div? Kurva vole, online player, piči! Já jsem si toho nespoužila, já se těším docela na to. Ok, tak ten záznam, jestli to se tří. Ahoj. Tak se měj, čau čau. Že jsem nenechal, je to? Já jste, ty jsi dával ten gear, tam? Ale mě klidně zastřel, mě to jedno. Je to zase, ty jsi mi dal, počkej, jak to stalo, Isaac. Tak já jdu, čau. Čus. Myslíš tam skou? Čau. Ne, Isaac. Jo. Ale, mohu vás na něco poprosit, mě se bugu spíš. To se dalo všechno, a nevadí. Cože? Tak jo. Ok. Můžu? Yep. Jo, aha. Kurva, proč? Boomer! What the fuck is this? Co to bylo? Co to bylo? Počít, co to bylo? Tomu se říká připojená M112 na vesti. Cože? Haló? Ivko? Ivko respawn. Kdo hodil ten granát? Nikdo nehodil granát, tohle nebyl granát, to už teda sebou. Počkej, co to bylo?
Hele, tomu se říká spínač mrtvýho muže, přistutej na vestě. Takže vlastně ona jak mě zabila, tak to odpálo všechny nás ostatní. Ježiš, ty jsi halo, kokot. Jsi tu? Kdo? Halo. Halo. On je v té nábojové místnosti a on se jen vypnul PSK. Halo. Aha. Co ti pomáhají? Ježiš, to je zmrt. Kdo já? User ne, from your rozhod. Channel. Aha. Hanzíku, kde pak jsi? Jo, Emičku, už dole. Hanzi? Máme tě rádi. Pojď sem, nebude to bolet. A kurva, tak toho se bude vole. A už jde vole spínač, mi to může. Hanzi? Wow. Tady se vůbec nic nestalo, on tady není. Je letadla. Ten kráter, ty vole. No, no, no. Tady se nic nestalo, tady určitě ne, tady se určitě nepařilo. Ne, to je absolutně v pohodě toto. Tak já si potom vezmu ten. Učím si to, půjdu udělat věci na záznam a půjdu se stíhat. Já myslím na záchod, ale dobře. Já jsem to počínám. No, tak nic, no. To je, tak co, no. Víš, jak jsem udělal hezký loadout na medika? A všechno. Počkej, to sami, to je dobré, to chcem. No jo, tak jo. Tak se to ukončím. Tady jako já bavě, já máš to. Počkej, to se musím pozrieť.